Já vás zdravím, jmenuji se Týnka a dneska bych vám chtěla říct něco málo o odpuštění. Každý z nás má asi v sobě nějaké zranění, ale někdy jsou ty zranění tak veliké, že se prostě nedá odpustit ze dne na den. Tak bych vám chtěla dát dneska 3 tipy, jak lépe odpustit, jak se vám může pomoci. Takže ten první tip je modlit se za sílu k tomu, aby jsme vůbec byli schopni odpustit. A za uzdravení té rány, která je v nás. Potom další tip je netlačit na sebe, ale dát tomu čas. Protože někdy opravdu nejde odpustit ze dne na den. A někdy to trvá týdny, měsíce, možná i roky. Takže na sebe opravdu netlačit, ale snažit se odpustit. Ale nezazlívat si, že to prostě nejde ze dne na den. A třetí tip je říkat si odpouštím ti. Nejdřív to bude asi pro vás hodně těžký a nebude to třeba úplně upřímný a úplně takový přirozený, ale postupně až ty rány čas zahojí nebo Bůh zahojí, tomu říkejte asi jak chcete, tak to bude daleko líp. A tím, že se začnete říkat, tak si na to v podstatě budete tak jako zvykat, že tomu danému člověku chcete odpustit a poté doufám i odpustíte. Tak vám přeju, abyste dokázali lidem odpouštět, protože je to strašně osvobozující.